Strana 53, cvičení 4. Přečtěte si zadání, přerušte video, samostatně vypočítejte, no a potom se podíváme a porovnáme si řešení. Tak o čem pak byla ta první slovní úloha? Na stráně rostlo 8 smrků, 12 třešní, 5 jedlí a švestky. Švestek bylo třikrát více než jedlý. Pozor, kolik ovocných stromů rostlo na strání? Tak to by snad nemělo být nic těžkého. Smrky, třešně, jedle, takový zápis. Švestky třikrát víc než jedlý, třikrát pět kusů, to znamená pat, patnáct kusů. Aha, no. No, smrky a jedle, ovocné stromy, no, tak to ne, asi. Ovocné stromy, třešně a švestky, takže 12 kusů a 15 kusů, 27 kusů, jo. No, kdo pak tam měl ty smrky a jedle? Doufám, že nikdo. Tak, co byla ta druhá slovní úloha? Hm. Vyučovací hodina trvá tři čtvrtě hodiny. Jo. Paní učitelka nám 18 minut vysvětlovala novou látku a poté jsme psali písemnou práci. Kolik času jsme měli na písemnou práci? No, paní učitelko, velice zajímavě sestavená vaše hodina. No ale dobře, je to tady v slovní úloze. Vyučovací hodina, tři čtvrtě hodiny, to znamená 45 minut, to už teďka snad víte. Nová látka 18 minut, takže od těch 45 minut jste odečetli 18 minut, no a na písemku jste měli 27 minut. No, jestli to by nějaká závěrečná písemka, tak to je docela málo. No. V našem školství je možný všechno možný. No.